Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude líčení podle celebrity, podle Adele. A mně se strašně líbí její líčení, ona má krásný vždycky jak výrazný linky. Prostě takový, já nevím, takový retro líčení a mně se to strašně líbí. Takže dneska jsem si vybrala ze seznamu ji. A já jsem to vždycky chtěla hrozně zkusit a takhle to nějak dopadlo. Linky, takový, já takhle dlouhý ocásky si nedělám. A to líčení se mi teda ale jako líbí, jo, tak to jo. A já doufám, že se bude líbit teda i vám, že vám tutoriál třeba pomůže, že ho vyzkoušíte a já se s vámi příště můžete koukat. Takže začnu konturováním. A ono má spíš takový jako tmavší konturování, že takový jako, že nemá spíš tvářenku, ale jen bronzer. Takže já si vezmu tady tenhle ten od NYC. Je takovej, hele, pěkný. A vezmu si teda štětec na tvářenku a pokusím se teda to nějak jako vykonturovat. Drží židle, jak ale to je hrozný. Už mě štve. Jsou hrozný fuky. Druhou stranu. Konturování teda máme. Ona má takový světlejší obočí, takže já jenom tak jako úplně lehce. Nesvapu si to sem. Jo, tady to je. Takže já použiju zase tady to duo od Essence. A použiju tady tu světlejší barvičku a ne tak silně, jen tak prostě lehce. Tak to stačí. Já to ještě trošku pročešu. No a oči, ty budou docela těžký. Teda možná vypadají lehce, ale asi se mi to nepovede tak pěkně, jako to má ona. Vezmu si paletku od Zoevy. A zkusím nějaký, až najdu štětiček, až nějaký to prsení. Nanesu třeba jako světlunku, si tuhle. Tak tuhle zkusím a přes celíčko. Na tom nemá jako vyloženě úplně jakože tmavý ty stíny. Nějak jsem netrefila, ale vůbec tu barvu, myslela jsem, že jo. Já přesto ještě prstem zkusím dát tady nějakou z těch bílých. Trošku. Jo, to je banda. To je banda. No a do záhybu, bude horší, tak já zkusím tady tuhle tu hnědou. To vůbec nevypadá hnědá. Prostě tu hnědou. Tady tímhle odzory. A dám to trošku jako do toho záhybu. To je jenom jako podklad zatím. Je tady tenhle ten štěteček od, co to je, Elf, od Elfu. A zkusím tady tuhle tu tmavě hnědou. A já nevím, jestli se mi to povede, protože ono to má tak jakože zvláštně. Ale pokusím se o to. A to má jako vedení až semka. A odsaď až jakože nikam semka, nebo co. Tak
takže nevím, co z toho vyleze. To se neví. No a teď vezmu čistý štěteček a zkusím to jenom takhle úplně jenom ty hrany. Není úplně ostrý. Vypadá to zvláštně, hodně zvláštně. A ještě na spodní víčko, já vezmu tady toho. Ten má štěteček zkosený a zase tu stejnou hnědou. A vezmu to až takhle jako dolů. A ještě pod obočí dám nějaký třpitivý stín, já vezmu tady zase z těch bílých. A teďka přichází ta horší část. A to jsou teda linky. Já si vezmu teďka tady tyhle ty od Maybelline. Tady ty jakýsi, no prostě ty od Maybelline. A vezmu si k tomu teda i ten štěteček, který bych ráda našla. Štětečku. Mám ho. Tak ano, teď to bude boj, to bude boj. Tak. Já vám ještě možná přibližím. Počkat, já budu takhle. Přibližím na to oko. No a teď to bude docela sranda. Počkej, který tam mám? Jo, tohle. Ona má hodně výrazný linky. Začnu nějak takhle a táhnu to sem. Má hodně tlustý linky. Já to teďka ještě stáhnu dolů. Tak. No. Budíš? Třeba tak. No a tohle udělám teda i na tom druhém oku. A jelikož ona má ty linky spíš takový hnědý, tak já si vezmu tady ten pigment od Zoevy. Tady to nechce zaostřit. Ještě tady ten pigment od Zoevy. Je teda hnědý pod stínu Café Royal. Já se ho pokusím nevysypat, to by bylo špatné. A já si vezmu tady vidím. A vezmu si tady tenhle ten zkosený štěteček. A zkusím ho tím jako nanést. Ajaj, počkat. Jestli tady on bude opadávat, takže já to vyřeším asi takhle. Spodní víčko. Vidíte, když mi to tam předtím obtisklo. A já to pak nějak odstraním. Vypadá docela vtipně. No a teď udělám tu druhý oko a půjdu to vyčistit. To nějak jakože povedlo učit. Možná to, že tím trošku flek ten mám. Ten flek mám. A teďka ještě do vnitřního koutku dám světlej stín, takovej třpitivej bílej. Tak
teď teda řasenku, já použiju dvě, tady tu od Essence, tady tu oranžovou a druhou tady tu od Miss Sporty. Mám hotový a teďka na ruty. Na ruty použiju tady tu rtěnku od Avonu, od stínu Flirt Alert. No, to je jedno. A ona je takováhle růžovo-fialová. No a tohle je teda celý líčení. Já vám přiblížím ještě trochu ty oči, já si... Ono vklíc asi nejde. Já už jsem na max. Asi. Už jsem na max. Takže... No, zblízka to asi už nezarostří. Takže ty oči vypadají nějak takhle. Váš asi takto. Doufám, že se vám teda líčení líbí a že teda vás baví pořád ty celebrity. Já jich už mám docela dost na seznamu. Tohle je celý seznam celebrit. No, mně to přijde jako dost videí. Takže se s vámi těším do dalšího videa, třeba celebrity, nebo příště to bude zase nějaký líčení na přání nebo tagovka, to ještě nevím, se ještě rozmyslím. A jo, mějte se krásně, těším se z vašeho videa, ahoj!